ferolotr. Jo, Pecka. Pecička. fakt pecka. Ale Fízliovi, kde pá jste vzali na kuličky? My s tátou jsme totiž běloši. Na rozdíl od vás, ty vaší povední rodinky. Co to mileš? Vole. Dej si radši špeka. Nechtěl by si zdát taky špeka. Ani hovno. Hutý more. Češi, tamhle Karel, a tamhle Pepa, a tamhle Frota. Dobrý večer. Já, největší gej na světě, vás zvu do mé ložnice. Jsem pro dnešní večer jenom váš. Co to plácá? Já jsem ale trubka. Jsme na kuličkách. A kuličky začnou. Není to jen rum. Rum? Ne rum. Není to jen největší opilec na světě. A to ne. Je to i největší zhulenec. Bum, rum. Má levný zboží. Rum je gay. Vadí ti to? Piju jen rum. Opravdu jen rum. Nesnáším vodku s džusem, piju jenom rum. Právě nám někdo bleje u stanu. Stop! Stůjte! Tam venku něco je. Je to kukuc. Klan. Šlak lavo.